Tutta la carta Codolina. Třináctá minuta, 2-4. Ta minuta 2-5. Ta minuta 2-6. Time kuřím. Manka mimo brankoviště udala kroky. Šestnáctá minuta. 3-6. Osmnáctá minuta, 4-6.
držený míč. Tentokrát je od nohy, takže Kuřimánky získali míč. Ta minuta 4:7. Time Hodonín. Dvacátá minuta, 5:7. Prokuřím. Minuta 6:7. Minuta.
takže poločas skončil 6-7.